Teď má. Porušení. A porušení toho lyžařského kurzu. Já se bojím. A bacha, zakryjte si oči. Co když mě pohltí těma stínama? No to nesvítí, jo. Já se tam bojím. Mám se zabít. Maradík. Je tam, jo. To nedokážu. To nedokážu. To je porušení školního řádu, víš co? Ale se smích armátě si vezma nebo co? A dokonce výcviku nemůžete naležet ani na slovo. Jo, řekl nám to učitel. Jo. A máte večerku. Dospěte.